A přátelé, vidíte u dalšího videa. Dneska se těsníme výsledky 38. kola Desport Extraligy, který musím číst 38. kola. Je to pravda? Tak pojďme na to. Pojďme na to kola proti Vítkovici a Litvinov. Vítkovice už dokázali vyhrát, porazit Litvinov, takže Tomáš Vodráček vedl první třetiny 1-0, pak Matěj Kalus přesilovky vedl 2-0, Jan Peterek 3-0, Dominik Latokoš 4-0, teda číst Dominik Lakatoš vedl 4-0, Jan Lava slyšoval na 4-1 přesilovky a Petr Hlan 5-1 vedl Vítkovicích. Vítkovice porazil Litvinov 5-1, ale pořád nezměnil se, zůstal na 12. Podmatka vedí Spartu a Karlovy Vary. Karlovy Vary vedl 1-0, byl to Dominik Korvron. Jo. Jakub Krejčík vyrovná 1-1. Jiří Černoch 2-1, znovu vedl Dominik Krušík 3-1 a do bráze branky on ty Procházek o 3, Procházka 4-1. Sparta prohrál s Karlovy Vary 1-4 a je na druhém místě. Na toto poražení druhou porážku s Karlovy Varou a Karlovy Varu změnili na 11. místě. Pojďme od Karlovy Vary České Budovice a Kladno. V první třetině dali kolony, ale ve druhé třetině ano. Matěj Kuláš dala přesilovky, nebo Milan Kuláš dala přesilovky 1-0. Pak Tulíko pro Milana Kuláše a pak dal na 3-0 Matěj Hovorka. České Budovice porazil Kladno 3-0, ale Kladno a lidiči Kladno nedali žádné kóly. Tak 3 kóly dali České Budovice a vyhrál 3-0. Pojďme utkány proti Mafre, Rackáve a Plzeň. Přesně tak. Šťastný dal vedení 1-0, chtěl jsem říct David Šťastný, ale to jsem řekl Šťastný. Jakou vle vyrovná 1-1, pak Alex Kamaší znovu vedl na 2-1, pak použil ve třetí třetině ideální vyrovnaj 2-2, byl to Matěj Houtek. A pak konečně rozhodli jsme zápas, prodloužení, byl to poslední minutě Matěj Zachar. Hradec porazil Plzeň 3-2, omluvte prosím mlčení. Děkuju. 3-2 po prodloužení vyhrál Hradec. Pojďme utkání proti Olomouce a Mladou Boleslaví. Olomouc zasáhl mimořádné události. Ne, na toto událostní hokej nebo hokejové události. První třetině dali kóly, ale Adam Ruda vedl 1-0, Lukáš nahodil 2-0, o 3 Roman Siš dal Kotatníkov na 2-1, Matěj Kunc 3-1 přesilovky, Jan Naradil 4-1 přesilovky, pak Jan Švrček 5-1, Jan Pambula 6-1 a Jan Orsava 7-1. Olomouc porazil Mladou Boleslaví 7-1. Potom utkali proti Kometu a Liberce. Telekastad vedl 1-0, pak ve druhé třetině Tomáš Filipy vyrovná 1-1, pak ve třetí třetině Marij Zatovič znovu vedl na 2-1, pak mu Vlek 3-1 a dobrá ze branky Kristina Pospíšil 4-1. Kometa porazil Liberec 4-1 a zvítězil další kulaté vítězný řadě v extraligy a zůstal na 6. místě. Měl tam porazit všeckou týmu, třeba dnešního Třinec a měl na 5. místě. Uvidíme. Potom odkali proti Pardubici a Třinec. Pardubice se vrátili v čele tabulce, takže pojďme začít. Adam Husev vedl 1-0, Lukáš Radil dal přesilovky 2-0, Roman Žička 3-0, pak OC Kadeze Miněl, Prance Marek Mazanec, pak Lukáš Hraje 4-0 a pak Daniel Vožiněk zlomil to branku Slyšova na 4-1. Pak Lukáš Naděl dal druhý kol a vedl na přesilovky 5-1. Jenomže Martin Ručička dal přesilovky na slyšující 5-2 a druhý kol pro Daniela Vožiněka dal oslabený a ještě Slyšova na 5-3 a už se sníhali nádějně tohoto 2 kóly pro Třince a nerozhodl na prodloužení, takže Pardubice porazí Třinec 5-3 a je v čele na půlce čelní společně s Spartou, ale vyhrál na toto Třince, je v čele v extralize, toto v tabulce v extraligy. No, nikdo se asi rozlomil, teda
rozmluvil. Nepřes si tak, je to momec. No tak co, no vedí, no nevadí, to asi to uvidíme, no tak nic. No, protože v neděli jsme vyhráli s prodloužení Plzeň 3-2 venku, ale musíme dneska vyhrát toto Svítkovicí druhé vítězství v řadě v extraligy. Uvidíme, jak to dopadne, protože a Třinec hrali s Kometou, tak Kometa asi porazí, no, ale to dobrý, no, tak nic. Tak a přátelé, se s vámi učíme, uvidíme se zítra, já se vám omlouvám, že jsem pondělí nenatočil, teda v pondělí to včera nenatočil, ale to byl včera, se s vámi nenatočil, tak se omlouváme, to byl, tak dneska to je hotové výsledky a my se uvidíme zítra, tak vás nezapomeňu na zítřejší výsledky a my se uvidíme zítra na výsledky 39. kola, despot, extraky, dneska už se hraje, tak jo, já už končím, tak si jděte krásně a zítra, ahoj.